Hej. Neodrazil ses, Vildo? Dám, všechny. Tak ti pomůže, mokrej hadr si tam dej. Ty jsi tam mokrý hadr, budeš tím jako do vody. Tak co? Dá to ještě někdo? Teď už to děláš, Martin. Ale tady je to nejvíc měký, ale já jsem celý. Co? Jaký měký? Cože? Hej, ty jsi vyčuranej. A jste jubeň, pane. Jo, tak zrovna. Dítě jde. Já, Matěj jde. Matěj jde. Tak pozor. Matěj to dá. Bacha, Matěj jde. Hej, tak teď bude pohodlý. Tak to je prvod, nezabiješ se. Tak to ty, pane. Tak to ty. Dobře, tak já tě ne...